Snem je dostat se na olympiádu v roce 2020 v Tokiu. Chci se zúčastnit závodu horských kol. Už řadu let tomu obětuji vše, co je v mých silách. A věřím, že když budu poctivě makat, můžu svého cíle dosáhnout. Jmenuji se Anna Podskalská a je mi 16. Studuju na sportovním gymnáziu ve Vimperku a závodění se vlastně věnuju už od malička. Časem jsem závodění začala brát vážně, chci jezdit svěťáky a startovat i na olympiádě. Když stojíte na startu a rozhodčí odpočítává ty poslední vteřiny, uvědomíte si, že ten sport prostě milujete. V roce 2014 jsem přestoupila do České spořitelny Specialized Junior MTB týmu. Trénují mě Vojtěch Huřík a Jiří Lutovský. Jsem jim moc vděčná a nechci je zklamat. Promiňte. Čau, trenére. Dobrý den, pane Lutovský. Jakže nejsem na tréninku? Jsem na tréninku. No fakt. Cože? Jak 3 hodiny? No, samozřejmě, klidně 4 hodiny, víte? Naschledanou. Prosím vás, pardon, se omlouvám, ale já fakt musím. Naschledanou. Naschledanou.